Tak to je všechno, co jsme si chtěli říct před tím zápasem. Tady je, jak se oba dva dostali do dnešního finále. 80 kilogramů zakončí dnešní české finále. Matuš Kohout a Leo Brichta. Brichta byl od začátku jeden z nejsledovanějších bojovníků série Octagon Underground. A jeho zápas s Kozubovským, který byl velmi očekávaný v semifinále, ukázal nejen jeho divokost, ale také narůstající technicko-taktickou stránku. Já jsem věřil, že to nějak ustojím, ale jako bomby má kde byl, no to jsem čuměl. Leo Brichta je mladý, agresivní typ bojovníka, který tam vysype údery, lakte, kopí, všechno na nás. A to je přesně to, co všichni máme rádi. Věřím, že Matouše v klidu porazím. Matouš Kohout dokázal svojí taktikou a velmi dobrým výkonem vymazat Jakuba Bahníka. Říká, že je nejlepší ve stand-upu, ale stand-up není box. A já jsem ukázal umění 8 končetin a možná díky tomu jsem vyhrál. Získal zpět porážku, kterou mu Bahník uštědřil v MMA a také nabil velké sebevědomí. Má taky profesorský štýl boja, který si vie počkat na to, kdy trafí ten svůj úder a rozhodný zápas. Hlavní zápas večera v sobě navíc skrývá i velkou bitvu mezi trenéry. Josef Král, zvaný Gorilla, který do souboje posílá Matouše Kohouta, je bývalou velkou hvězdou Primát Gymu. Z toho však Král odcházel ve zlém a tak bude souboj trenérů dotvářet atmosféru už tak vypjatého hlavního zápasu českého finále. Bylo zajímavé v tom medailonku slyšet, Leo Brichtu, že Matouše lehce porazím. Věřím, že ho lehce porazím. To bych rozhodně netvrdil. Jednak jako z respektu k soupeři a Matouš rozhodně není lehký soupeř a je chytrý. On je fakt i s tím Kubou Bahníkem předvedl taktický výkon, kdy Kubu nepouštěl jen věcem, který vlastně chtěl, neprosadil se Kuba v těch rukou, takže si myslím, že Matouš nebude takovej lehký soupeř, jak si myslí. No a bude to, my jsme to zmiňovali několikrát, i souboj dvou, můžeme říct, nesvářených pražských gymů, protože Pepa Gorilla Král byl otec, zakladatel společně s Markem Lončákem Primátu. Všichni mají stejné tetování konec konců na lítku, ale pak se to nepohodlo, jak už se to v životě stává. A dnes má tady Pepa Gorilla Král, bývalý šampion jedné z menších českých organizací GCF, která samozřejmě ale dlouhou dobu určovala tón. Tak dnes má ve hře Matouše Kohouta a šanci spravit si možná chuť po tom hořkém rozchodu a samozřejmě získat velké vítězství, ale to samé platí obráceně. Vždycky ty výkony jsou trošku jiný, než jsou malinko osobnější, no. Že lidi tam lítají víc třeba do těch výměn nebo berou to prostě víc osobně. Takže v tomhle by to mohlo být rozhodně zajímavější a doufám, že teda trenéři nebudou chtít dneska bojovat. No, určitě ne, zase tak vyhrocené to není. Matouše připravuje na lapách také Filip Míňovský, což je vynikající boxerský trenér, který patří určitě k top 5 boxerským trenérům v Čechách. Nevím, jestli jsi u něj někdy trénoval, Filipa? Ne. Jako znám ty jména, vím, že tam Kuba Bahník se tam točí, jezdí tam takhle, ale já ne. Já musím říct, že jsem si Filipa několikrát rád zaplatil a že mi pořád nešlo, jsem říkal, ty vado, mám 100 kilo a dávám ten hák jak nějaká holka a ještě k tomu špatná. A Filip mi ukázal vlastně, jak ten hák dát a byl jsem z toho tak nadšený, až jsem si z toho udělal zápěstí, jak jsem začal dávat bomby. O, ale to je takový osobní příběh. A teď Leoš Leo Brichta. Myslím, že teď to můžeme říct, že já vím, že Leoš není zdravotně úplně na 100% v pořádku, že má problém s ramenem. A to tak, že relativně velkým, že toho moc zas tak nenatrénoval před tímhletím zápasem, ale na druhou stranu nevím, jestli něco podobného není Matoušovi, takže je to, jak jsme říkali, je to prostě to o tom, jak dobře to dokážeš skrýt, jak konec konců v MMA téměř nikdy nenastupuje zdravý tak do zápasu, to je jeden z deseti. Málo kdo prostě po té tvrdé přípravě nastoupí prostě 100%, to skoro je nemožný. Takže je to fakt jako těžký, no. A navíc tohle je underground, takže prostě jdeš tam prostě tak, jak to jde. No, velké finále máme před sebou.
Matouš Kohout versus Leo Brichta. Matouš o něco starší zápasník, ale zápasově jsou na tom hodně, hodně podobně. Zkušenost má vejškově, váhově stejný. Dámy a pánové, je před námi hlavní zápas dnešního večera turné Octagon Underground 5. Hlavní zápas českého finále, poslední finálový duel, který rozhodne o tom, kdo postoupí jako první do superfinále ve váze do 80 kg. Pojďme si představit oba muže. Nejprve Modrý roh, 27 let, 182 cm, 80 kg. Gorilla MMA tým pod trenérem Josefem Králem a Zdeňkem Švamberkem. V MMA má na svém kontě 5 zápasů. 3 vítězství, z toho 2 ukončil KO, 2 porážky. V thajském boxu pak 45 vítězství. Mistr Evropy organizace VKN a mistr Evropy v thajském boxu. V modrém rohu Matouš Mighty Russell Kohout! Červený roh, 22 let, 183 cm, 77,8 kg na váze, primář Gym Praha, pod trenéry Pavlem Bechtoldem a Markem Lončákem. Mezi amatéry v MMA 31 vítězství, 25 ukončení a pouze 3 porážky. Mezi profesionály pak 8 zápasů, 5 vítězství, 4 ukončení před limitem a 3 porážky. V červeném rohu ve finále Leoš Leo Brichta. Pánové, pojďme na to. Bojujte o vítězství tvrdě a čistě, bez faulu a bez milosti. Ještě jednou se pozdravte a vraťte se do svých rohů. Hodně štěstí v zápase. No, jedné věci jsem si jistý, že to bude bez milosti. Tím jsem si taky 100% jistý. Faulíček se možná nějaký najde, ale to k tomu patří. Obrácený gard Brichty na začátku zápasu, že ho zase vyměnil zpátky. To by byla určitě zajímavá varianta. Leo tradičně s ponožkama na nohou a znovu mění ten gard. A první faul. První úder na snukr. Matouš evidentně se snížil dolů a chtěl jít do toho klinče. Zatím hodně opatrný začátek od obou. Přední a dobrý zadní low kick od Leva. A to už chce evidentně klinčovat, chce dělat to, co s Kubou Bahníkem věří evidentně téhleté taktice. Máme za sebou polovinu prvního kola. High kick, nepříjemný zdálo se, že tam prošel trošku přes tu ruku. Znovu? Teď nevím, co se teda stalo. A prsty v obličeji soupeře. Ipou, který jsme nevídali zatím v Octagon Undergroundu. Pojď tam.
Dobrý typ ze zadní nohy odlal. Je to zajímavé, jak Leo Brichta má v téhle pyramidě proti sobě jednoho lepšího postojáře než druhého, byť Matouš už samozřejmě začíná být tím přeučením bojovníkem MMA. Teď krásná série od Leo. Výborně protáhnul tu kombinaci a dál ještě další dva dobré údery. A tady jsme ve světě Matouše Kohouta, ale... Leo je v tom obrovsky silnej. Přesně, jak říkáš. Matouš tam vystřelil jenom jedno koleno a hned ho Leo přetočil. Poslední 10 vteřin a Brichta díky té dobré kombinaci, myslím si, bude tím, který to kolo nakonec pro sebe získá. Teď Matouš zkoušel takedown, aby si to utrh pro sebe. Ale to už ne. To už nestihne. Tak si myslím, že ta jediná kombinace, kterou tam Leo vyslal, by mu mohla tohle kolo vyhrát. Zajímavé je, že tam není ta rychlost a dravost a možná to je to, o čem jsem mluvil, že má Brichta problémy, velké problémy s ramenem. Tady čistý koleno. Nebo prostě věří, že chce v tom třetím kole rozjet nějaký velký peklo a nechce se zatím zranit. Tady byl ten faul, kdy trefil Leo Matouše prstama do očí. Tady byla krásná kombinace. Dlouhá zadní a tohle je ta kombinace, ve které Leo zůstal a přidal ještě další údery. No, je to teoreticky málo na zisk kola, ale v tom, co se dělo, by to mělo možná asi stačit. Mohlo by. Už svázal a bude zkoušet kolena. A zajímavé, další pokus o takedown. Takže bude Matouš Kohout zkoušet házet Lea Brichtu, tak to bych určitě nečekal. A teď ten tajský klinč. Ale vidět, jak je Leo v tom obrovský silnej, dokáže se z toho dostat a rovno to přebrat. Dlouhý plavák od Matouše. Myslím, že potřebuje víc než 1-2. A další pokus o takedown. Tak to je extrémně zajímavé. A to dokázal přetočit a má uznaný takedown. Teď to Matouš zbytečně vypustil. Mohl se tam ještě protočit na bok a... Když už se nepovede aspoň nástup na takedown, tak z toho nestratit takedown. Další ponoření, velmi dobré. Matouš krásně nastoupil. V MMA by to byla skvělá pozice, ale... Tady k ničemu. Tady k ničemu. A pozor, dobrá zadní. Ještě jedna. Se Matouš snaží stáhnout tu hlavu, aby tam dostal víc ty kolena na hlavu. Minuta už jenom do konce druhého kola, je to zatím hodně taktická bitva. Dobrý koleno odlá. Je to zajímavé, že je to Brichta, kdo vyčkává na to, co udělá Kohout. Úplně obrácená taktika, která nebývá vidět vlastně u Brichty. Brichta je vždycky ten, kdo tlačí, vždycky ten, kdo chce určovat tempo a vzdálenost a všechno. A dnes proti Kohoutovi zaujal tuhletu spíš defenzivní pozici, ale vypadá to, že to vychází. Jak ve druhém kole, toť otázka.
to, že jeden ten obrácený takedown, nevím, jestli bude bodovým stačit, protože Kohout to byl, dotlačil, vytvářel hru. Oh, no. Dobrá otočka od vás. A přišla mi, že byla trefná spíš na vrch hrudníku, na prsou, než na hlavu. Ale uvidíme ze zpomaleného záběru. No, tak za mě ty kola nejsou rozhodně jednoznační pro nikoho. Jsou to taktické šachy a jsme zvědaví, je jestli takedown pro Matuše. Tým Kohouta zvolí taktiku, že ve třetím kole všechno nebo nic. Jestli budou cítit, že prohrávají 0-2, nemusí to být samozřejmě pravda, můžou to vidět jinak. Tady je ta otočka, ve které nic nebylo. Trfla vrch ramena. Teď to ještě jednou uvidíme. Ano. Rameno. To ruka, rameno, nic, co by přineslo efektivitu. Tvrdé zadní louky kvůli Matuše. Hej, ten měl smůlu, že se odrazil od Lea vlastně, že dopadli na sebe. Nemohl dotáhnout ten týden pro sebe. To znamená, to už hodně potopil, to bylo vidět. No, ale tempo evidentně zrostlo ještě v tomhletom posledním třetím kole. Jde vidět, jak Matouš Kout chce tlačit, chce dělat ten zápas. Zatím Matouš je ten, který určuje tempo a je aktivnější. Teďka pokus o gilotinu od Matuše. No rozhodně to není jednoduché vítězství pro Lea Brichtu, tak jak jsme se o tom bavili na začátku. To rozhodně ne. A je otázka, jestli je to vítězství. Je to vyrovnaný zápas, bude rozhodovat pár úderů, možná jeden takedown. Nepříjemný loket. Dobrá zadní od Matuše. Tak, zápas nám teď vrcholí, posledních 40 vteřin, ani ne. Další kolena. To hodně únavné, na obou stranách. Kout má trošku problém s pravou rukou, si tam vytřepával, ale teď už musí opravdu udělat maximum. Zkouší dát tvrdou pravou, ale míjí. Ale furt tlačí. Teďka by to měl proklinčovat, aby ho Leo nemohl hodit. Tak, přesně tak, vzít si overhook, podržet si to. No, tak jsme zvědaví. Matouš Kout zvedá ruce. Těžko říct, jak tohle to dopadlo. Krátký loket od Matuše. Ale on mu to hnedka vrátil loukikem.
Tak byla to daleko víc šachy, než jsme čekali. Hodně taktická bitva. Tak, hodně taktická bitva. V rohu Lea Brichty se připravují na čtvrté kolo, tak uvidíme. Sám jsem teda na to zvědavej a rozhodně extra nám by tomu slušel. Myslím, že oba borci tak nějak s tím počítají, tak uvidíme, co na to rozločí. Dámy a pánové, pojďme se podívat na to, jak to viděli bodoví rozhodčí. 29-28, Brichta. 30-28, Kohout. A 30-29, Split Decision. Poměrem 2-1 na body vítězí a do superfinále postupuje Leo Brichta! Gratulace, Leo. V tom medailonku si říkal, bude to lehké vítězství, tak nakonec to lehké určitě nebylo. To určitě ne. Ne, nebylo. Já jsem viděl, že Matouš těžký kohout, přece jenom on ty tituly má za sebou, nemáme je zadarmo. Já jsem v tomhle sportu relativně jako novej oproti němu, takže věděl jsem, že to bude těžké, ale necítil jsem se pod nějakým tlakem. Cítil jsem, že spíš Matouš musí být pod tím tlakem, musí obhájit ty tituly, přestože jako já žádný nemám. Jak jsi to viděl po tom třetím kole? Viděl jsem, že jste hned šli do rohu, připravovali se na případný extra round. Cítil jsi, že to je remizový zápas spíš? Cítil, no. No, myslel jsem si, že bude extra round. Ale musím respektovat rozhodnutí rozhodčích samozřejmě. Tak myslím, že dneska ti to nevadí ho respektovat. V každém případě, co podle tebe rozhodlo nakonec v tom zápase pro tebe? Nevím. Stačí jednou? Chápu. Bylo to velmi těsné, velmi taktické. Ve finále na druhé straně možná bude Ronnie Paradiser. Jak se těšíš na ten případný zápas s ním? Tak jestli bude, tak ten zápas bude a jestli se těším, tak už se mi moc nechce, ale jasně, jako jasně, určitě chci vyhrát. Tak doufám, že za 14 dní, zase, nebo za 3 týdny, vlastně teď je dlouhá pauza, skoro měsíc, že najdeš znovu tou chuť, sílu a samozřejmě taky zdraví. Dneska to bylo hodně vyčerpávající. Děkujeme moc. 3 zápasy, 3 vítězství proti těm nejlepším stand-uperům. Ještě, sorry, že tě přerušu, Ondro, chci poděkovat Makojušovi za zápas, Pepovi taky, Filipovi taky. Samozřejmě děkuju svýmu týmu, jsou nejlepší, mockrát jim děkuju. Děkuju svým sponzorům a rodině a každému, kdo se na té přípravě podíval, klukům z Primátu. Děkuju, já na to zapomínám, sorry, musel jsem. Úplně pořádku. Leo Brichta, další vítěz. A ještě Matouš Kohout, gratuluju k taky skvělému zápasu. Co myslíš, že nakonec rozhodlo? Split decision, jeden bodový viděl tvoje vítězství, ale dva ne. Podle mě tam prostě dal víc než já dneska. Já mu za to gratuluju. Myslel jsem si, že ho, nebo viděl jsem, že ho budu trápit. Myslel jsem si, že ho strápím, ale byl skvěle na mě připravený a díky tomu vyhrál. No, dneska byl o kus šťastnější. Je to tak, ale nechal si tady 3 fantastické zápasy, došel si do českého finále, teď máš před sebou nějakou tu pauzu a můžeš si konečně užít taky to novopečené otcovství. Přesně tak, ale já ještě jenom doplním Lea, já mu taky samozřejmě děkuju za zápas, skvělej. A jenom bych uvedl na pravou míru, že nějaká rivalita mezi mnou a nebo mezi Gorilou a Primátem, to je jejich věc, jde to mimo mě. Bechťáka znám od svých 15 let. Marča, ten mi pískal všechny moje zápasy a kdo si pamatuje, tak mi rozhodl zápas s Toliou. Takže já nemůžu říct vůbec nic a já nezapomínám.
Matouš Mighty Rooster Kohout, děkujeme moc, bylo to fantastické, Matouši, s tebou. Dámy a pánové, od nás tady z Epiku je to pro dnešek téměř vše, ještě vás čeká pozápasové studio. Věřím, že tahle ta část, která se dnes tady v Epiku uzavírá, byla pro vás stejně tak fantastická jako pro nás. Další neuvěřitelná zkušenost. Příští týden slovenské finále a pak už pouze superfinále a pak věříme, že se zase vrátíme zpátky k tradičnímu oktagonu a k zápasu MMA. Mějte se hezky, hodně štěstí a zdraví všem těm, kdo slaví zítra narozeniny. A příští týden v sobotu z Bratislavy. Zase ahoj. Adios.